den, vítáme vás u obrazovek. Dobrý den, vítáme vás u obrazovek a budeme sledovat utkání házené starších žáků mezi okolem Juliánov a SK Kořim. Hned úvodu vás informujeme o tom, že se obě dvě strany dohodly na čase 2x20 minut, protože Marotka, rozsáhlá Marotka v tomto období zasáhla oba týmy. Juliánovští přijeli pouze ze 6 hráči, kteří má jednoho hráče více. Rozhodčí s tím souhlasili samozřejmě, protože to byla gentlemanská domluva. Brance domácích je Peňáz, pětku má Vedrál, sedmičku Zelený, devítku Hašek Patrik, jedna Baďořík, 11 Baďořík, 13 Baňous, 14 Kuldan a 15 je Marek. Zahráli do autu. Řekneme si, jak nastoupil Sokol Juliánov. 13 má Horák Jakub, 15 Horník Tomáš, 7 Horník Filip, Hosna má 18, Jurka má 15 a Štejn má 14. Běží 3. minuta, stav je 0-0. V této chvíli už to není. Autorem branky byl Patrik Hašek. Dobře, chytl Peňáz. Druhou branku cítil Zelený. Střelí byl Vaňous. V páté minutě je autorem třetí branky Kořimi Hašek. Zabránil Vaňousovi,
střelbě. Zelený rána jako dělal do břevna. Střela rukou Julianovského Štejna. Zelený Kuldan. Pokus o střelbu a taky čtvrtá branka znamená 7,5 minuty uběhlo. Utkání řídí rozhodčí Teller a rozhodčí, dvojice rozhodčí Teller a Grim. Zatím bez chyby. Pašek žlutá karta za svůj obranný zákrok. Horáka. A Stein vystřelil nad. Končící 8. minutě. Zelený, překvapivá střela, ale dobře zabránil Horák Jakub. Brance Juliánova. Pěkný oblouček. Osna byl autorem nepovedené střelí. Zelený vystihl nahrávku. Vidíme, co hodně dává pátou branku. Zelený.